Do obou dvou zkumavek přidáme zředěnou kyselinu sírovou. Peroxid vodíku také nakapeme do obou dvou zkumavek. V případě manganistanu draselného dochází k pomalému postupnému odbarování roztoku. Zbarvení roztoku dichromanu draselného se mění ihned, a to z oranžové na modrozelenou. Dochází k redukci dichromanových aniontů na chromité kationty, zároveň se peroxid vodíku oxiduje na kyslík, který uniká. V případě manganistanu draselného dochází také k redukci, a to na bezbarvé manganaté kationty. Tato reakce probíhá ovšem pomaleji. Peroxid vodíku má v těchto případech redukční účinky. Do všech zkumavek přidáme zředěnou kyselinu sírovou. Ve zkumavkách vlevo ve stojánku je roztok síranu železnatého. Ve zkumavkách vpravo ve stojánku je roztok žluté krevní soli. Do první zkumavky k roztoku síranu železnatého přidáme peroxid vodíku. Pozorujeme změnu zbarvení roztoku. Dochází k oxidaci železnatých kationtů na železité, zároveň se peroxid vodíku redukuje na vodu. Roztok ve zkumavce porovnáme s původním bezbarvým roztokem síranu železnatého. Pro důkaz železitých kationtů přilijeme do zkumavky žlutou krevní sůl. Vzniká modrá až modrozelená sraženina, takzvané berlínské modři. Peroxid vodíku přidáme do první zkumavky s roztokem žluté krevní soli. Dochází k nepatrné změně zbarvení ze světle žluté na sytě žlutou. Porovnáme změnu zbarvení s druhou zkumavkou s roztokem žluté krevní soli.
Účinkem peroxidu vodíku došlo k oxidaci žluté krevní soli na červenou krevní sůl. Zároveň se peroxid vodíku redukoval na vodu. Červenou krevní sůl dokážeme pomocí železnatých kationtů. Vzniká modrozelená sraženina, takzvané Turnbullovy modři. Peroxid vodíku má v těchto případech oxidační vlastnosti.